Velikonoce jsou v lidové tradici svátky jara a nového života. Symbolem ženské plodnosti jsou malovaná vajíčka, znamením mužské síly, zase pomláska, jinak též tatar, kocar, žíla, klepač, mrskačka a podobně. Dnes je mají běžně v obchodech, dříve si je ale kluci a mládenci plétli sami. Název pomláska pravděpodobně vznikl ze slov pomladit nebo mlází. Aby správně fungovala, musí být ze zelených proutků, protože jenom ty mohou předat při našlehání ženám a dívkám zdraví, sílu a pružnost, která je v nich podle lidové magie skryta. Jak se pomláska správně dělá, na to jsou odborníci třeba v Morkovicích Slížanech na rozhraní Olomouckého a Zlínského kraje v Muzeu košíkářství, kde jejich pletení každoročně předvádí. Způsobů je celá řada, ten nejčastější je z 8 prutů. Nejlepší pomláska je z proutku vrby košíkářské, co roste podél vodních toků. Tady v tradiční košíkářské oblasti si je ale vždycky pěstovali a sklízeli ve velkém, jako na poli, v takzvané vrbovně neboli proutníku. Samotná pomláska bývala i jakýmsi aktem namlouvání, projevem citů a náklonosti, ale i nezájmu, to když mládenec někam nepřišel. Dívka mu zase přivázáním stuhy mohla naznačit, jak na tom u ní je. Červená znamenala lásku a přízeň, modrá naději, žlutá odmítnutí. Někde se dochoval i zvyk, že se pomláska po splnění své úlohy dala do vody, aby pustila kořínky a u potoka nebo na zahradě se zasadila. Je ověřeno, životodárná síla se projeví, za čas z ní vyroste zpátky pomlásková vrba. A teď už si můžete zasoutěžit o ceny, které jako vždy věnoval Olomoucký kraj. Jméno výherce a správnou odpověď z minulého kola vidíte na obrazovce. Dnešní soutěžní otázka zní, z jaké vrby se nejlépe plete pomláska. Odpovědi za A nebo za B nám posílejte SMS-kami na uvedené číslo nejpozději do pátku 21. dubna. Kdo vyhrál tentokrát, to se dovíte příště. A nezapomeňte, je tady v kraji krásně.